byla opět svišná a veselá kolečka. Premiéru měli Dechová hudba Svatobořáci na setkání se seniory obcí Svatobořící mistří 12. prosince 2010. Od té doby ale už kapela nasbírala mnoho zkušeností. Například byla hostem tradičního seriálu Dechový hudeb v Kyjově, účastnila se několika festivalů a dalších přehlídek. Tuto dechovou hudbu, pokud se bude držet tradice, určitě čeká slibná budoucnost. Ono s lidovou tradicí je to jako se stromem. Zahrnou-li kořeny, je i ona odsouzená k zániku. Pro dlouhodobou tradici české dechovky je velký počet dechových hudeb rozhodující. S pouhou hustkou dechových hudeb nelze udržet žádnou tradici při životě, i kdyby hráli na zadních trumpetách jakkoliv vysoko. A nás už čeká dnešní první solová skladba. Zahraje vám přímo kapely, který si doležal, a bude to Cizinec na pobřeží.